Všechna tahle a ještě další zvířátka najdete ve žvíkačkách Bajo. Také žvíkačky Pink s jinou sérií obrázků osvěžují dech. Pink a Bajo. Dva nové druhy žvíkaček s dlouhou trvanlivostí a stálostí ovocných příchutí při žvíkání. Barbus, Pitralon, Jantar. Je to snadné, je to levné. Pamatujte si značky Barbus, Elida. A jsme všichni páni denně oholeni. Stroj, na rozdíl od nás lidí, každou chybu rázem vidí. Nestačí jen správný tip. Příště vyplň tiket líp. Také barevné a velké prádlo chce své. 62% mýdlo jádrové. Ano, také brýle dělají člověka. Alena Řezničková ze Vsetína a divák z Brna nám napsali o každoroční přeměně jejich rodin na začátku září v manufakturní dílnu na linkování okrajů sešitů. Je to předepsáno v osnovách, ptají se a zároveň navrhují, aby tato úprava byla už předem provedena v tiskárnách. Podle informací Ministerstva školství ČSR je linkování okrajů jen jednou z možných forem grafické úpravy sešitů a není zakotveno v žádném z předpisů. Pokud se učitel rozhodne pro linkování, rozhodně by nemělo probíhat nárazově na začátku školního roku a bez patřičného zdůvodnění této grafické úpravy žákům. V žádném případě nelze z technických důvodů i z důvodu různých potřeb výuky okrajové linky do sešitů tisknout předem v tiskárnách. A to je toto. Toto obsahuje antibakteriální protiplísňovou přísadu. Toto pere vše, vždy a všude. Vyrábějí Severočeské tukové závody, národní podnik Ústí nad Labem. Jablko spadnuvší na hlavu Sira Izáka Newtona dalo světu zákon o přitažlivosti zemské. Pro nás je to však znamení, že nastal čas výkupu padaných jablek. Jediný a opravdu dokonalý poslech hudby z celého světa uslyšíte pouze z přijímače Filharmonie. Vyrobila Tesla a tvrdí vám to Jan Werich. Dobrý večer. Já chci, abys to poprvé byl ty. Někdo mladý, krásný, svěží, něžný. Snaž se být něžný. Lásko. Má lásko. Nechrápej, jednou furt slyšíš. Tak vychrápej. Co nevíš?
přemýšlíš, že to slyší celá věc, tak si otoč aspoň na pol. Potravuješ. Čau.